Ahoj, tady je Zazi. S tímto seriálem se naučíš z Pro Tools snadno, rychle a bez zbytečných keců. Třetí díl bude stručný a rychlý. Dozvíš se, jak a kde si zobrazíš potřebné informace o trecích a rulerech, pravítkách, uvnitř editačního či mixážního okna. V editačním okně uděláš většinu práce. Okno Mix ti pak nabízí pohled na jednotlivé tracky z perspektivy klasického mixážního pultu. V případě, že jsou všechna okna zavřená, neznamená to, že je zavřená session. Potřebná okna opět otevřeš z menu Window. V editačním okně vlevo nad názvy tracků je Edit Window View Selector, který najdeš i v menu. Zde můžeš zobrazit nebo skrýt potřebné informace a možnosti tracků. Je dobré mít na paměti, že i když něco není viditelné, neznamená to, že se tak právě neděje. Podobně jako Edit Window View Selector lze vlevo nad tracky najít podmenu Rulers. Zde zobrazíš časové a jiné možnosti lišty. Zrovna vidíš čas ve formátu timecode, absolutní hodnotu v samplech či pozici v taktech a dobách, popřípadě absolutní čas v minutách a sekundách. Tato session obsahuje i video. Jeho okno zobrazíš s kratkou Ctrl 9 nebo Command 9 nebo z menu Window. V pravém dolním rohu editačního okna můžeš zobrazit nebo skrýt cliplist. V něm najdeš všechna média, která session obsahuje. Cliplist má nahoře vpravo své podmeny, které umožňuje další práci s médií. Například odsud můžete vymazat redundantní klipy nebo špatně importované audio, jak jsme viděli ve druhém díle první série. V tomto případě jsme médium nesmazali definitivně. Pouze jsme ho odstranili ze sešny a přesunuli do koše. To je pro teď vše. Ve čtvrtém díle usadíme video s timecodem na správné místo. Tak neváhej a sleduj dál.